Tak Johanko, kluci, holky, to nevíte, kde jsem, co? Už není žádný sníh, ale teď je to hádanka pro vás, protože je tady památný strom, jo? A jak mě to zvednu něco víc, tak už budete vědět, kde jsem v Praze, že? A pro Johanku je to památný strom, opravdu, protože pod ním jsem cvičil. Než jsem šel tamhle na rozhlednu se podívat. Tu třískou rozhlednu. A pod ní, jo, jsem potkal Michalku Vílu Amazonku krásnou s rudejma, tedy nahnědlo rudejma vlasama, až na zadek je měla. A pak nastala ta velká krásná dobružná cesta a proto kdykoliv se tady objevím v Praze, tak se na těch památných místech zastavuju. Vidíme, máte rovnou z toho Alberku, rovnou z těch hor jsem to přesvištěl přes tu farmu, ještě budete vidět to video, přes tu farmu ovčí v Tyrolech a přes tu farmu kozí na Šumavě do Čerčan, do Plehy a tady si dělám vejlet kolem těch památných míst teď, jo, než poletím na Atlantidu zase. Takže ty kruhy se neustále opakují, neustále jsou krásnější a hlubší. Samozřejmě musím se vyhýbat těm strašným moderním místům, že, o kterých je ta Praha plná. Jo. Ale tady v Limocránské zahradě je všechno ještě, jak to bylo dřív. Tak ahoj. Thank you.